Ahoj, vítejte u dalšího dílu pořadu Off Tour. Tentokrát pro vás máme něco speciálního. Mira má pro nás mega překvapení. Já teďka sedím za volantem nádherného Jeepu Wrangler Unlimited ve výbavě Sahara. A pod kapotou máme co? 2 litr turbo, 270 kobylek. Asi to nepojede jako oktávka Feresu. A na druhou stranu je to offroad, takže jo, jakou jízdní dynamiku asi tak čekáte? Hele Zdendo, já už jsem s tím měl před tebou a myslím si, že budeš překvapený. Dobrý, jdeme to zkusit. Jdeme na to, ale pojďme. Jdeme to zkusit. Dvoukolku si nech, to je v pohodě zatím. Ať nám tam nepřiřazuje ten předek. Je trochu mokro, no, motor je ohřátej, benzín tam je. Tak pojďme. Převodovka si podkopla. Ty pičo, na 5000 řadíme a letíme jako blesk. No do prdele. Do prdele, kolik tam máme, ježiš, to na ně nemůžu říct. Wow. Neskutečný mazec, víš? Tak já tady zastavím. Pojďme si potom povídat. Takže. Tohle vypnu. No, takže když jsi říkal, že jsi to nečekal a že budu překvapený, tak jsi měl úplně pravdu. Děcka, už jsem řídil hodně aut, hodně silných, i silnějších než je tohle. Ale jak jsi říkal, Míro, prostě od takovýhle velký krávy to nečekáš. Vůbec. Tady, hele, výborný je to, že opravdu jde to furt nahoru. Furt to leze. Neznáš prostě, krásně. Že by to někde mělo nějakou pauzu v tom výkonu nebo tak něco podobného. Ne, furt to jde do těch plných, až když teda zasáhne ten elektronický omezovač, tak se to teda zastaví. OK, myslím si, že jako samozřejmě zastaví se to někde na nějakých 180, zdravá norma. Tady když šlápneš, jedeš řekněme 100, že chceš předjíždět, ona si podkopne po ten jeden rychlostní stupeň, ale během chvilky pozná, že vlastně ještě by mohla, tak si to podřadí po ten druhej a tam už jako je teda nálož toho výkonu totální, jo. Opravdu je potřeba se s tím naučit trošičku žít, že ona nekopne hned od ty 2 kvalty. Tak. Jo, ale ten výkon ti to takhle nadávkuje, ale pak to letí jak střela. Pojďme se projet ještě, super. Pojďme to zkusit, hele. A proč jezdíme jako první na silnici? To, co vlastně máme, jak jsme říkali, je verze Sahara, která je pro tu silnici tak trošičku víc uspůsobená. Má silniční pneumatiky, 18palcový, krásný. Z čehož automaticky vyplývá, že výška ty bočnice bude trošičku nižší, ale pořád jsou to vysokoprofilové pneumatiky vhodný prostě do terénu. Každopádně tohleto auto je opravdu dělaný, že z 90% prostě s tím bude člověk jezdit klasický silnice, město, mimo město, do práce, z práce na nákupy, za zábavou a tak podobně. Ale designově, když někam přijedeš, neuděláš ostudu. Vůbec. Ne, vypadá krásně. Kus krásného auta prostě. Co tady kecáme, tak jsme projeli vesnicí, kde jsme jeli samozřejmě krásných 50. A čeho jsem si všiml, nevím, jaký převodový stupeň ta převodovka měla zařazený, protože to tady nezobrazuje, ale lehkou nohou při 50 jsme jeli opravdu na 1500 otáček. Ten motor neslyším, nevím o něm, nevibruje, nedrnčí. To je jak elektromobil takhle po městě. Opravdu nádhera. Další věc, to odlučnění. Ano, není to limuzína, není to Audi A6, ale na offroad je to na velmi slušný úrovni. Ale jako za mě, tohleto, kdyby měli lectrý osobáky takhle dobrý odlučnění, tak bych byl spokojený. Přesně tak. Filtrování nerovností zase je na perfektní úrovni. Čekal by si tohle od klasického offroadu? Hlavně bych nečekal, že budu mít tolik zpětné vazby ve volantu od té tuhé nápravy. Hele, pěkný. Teďka teda musím říct, že jsem byl trošku hr na tu převodovku a to už se jí nelíbilo. Řadila zmateně a nevěděla, co si o mě má myslet. Já bych věděl. No takže, jak je to auto použitelné pro běžné ježdění? Já myslím, že 100%. 100%, hele. Kultivace se podařila. Verze Sahara opravdu není se čeho bát. Bomba. Všude příjemný materiály, jo. Samozřejmě dveře, tvrdý plast, ale to je funkční zase záležitost. Je to tak, aby to něco vydrželo, ale zároveň to i vypadá. Ano. Je vzácná kombinace. Ale co jako opravdu na tomhle autě zbožňuju, tak je ta úzká palubní deska.
jak seš opravdu hned u té kapoty, jo. Ten starý ještě design toho, že prostě opravdu vnímáš to auto jako celek. Takže jsem chtěl říct, že vlastně opravdu tohle auto, já se tady v něm cítím daleko líp. Takový vzdušný, na to, že než jako víš, porovnám to třeba, já nevím, řeknu nějakého Tuarega, jo, spousta kokpitů, spousta věcí, jsi tam takhle namáčklej, teďka kapota, ta je někde 2 metry od tebe, protože okýnko je 2 metry od tebe, že jo. Ne, tohle je prostě Megusta. Tak jaká? Na silnici pecka, viď? Člověče, na silnici se to řídí ku podivu dobře. Ale 2,2 tuny a nějaký drobný k tomu. Nějaký drobný. No první, co mě trošku znervózňuje, jsou tady tyhle ty silniční pneumatiky, Míro. Tak ve verzi Sahara se prostě dávají standardně. 18-palcový krásný kola se silničním vzorkem. Je to proto, protože Sahara je samozřejmě víc určená pro běžný provoz, ne vyloženě úplně 90% do terénu. Ušetří vám to trošku hluku, který musíte na silnici poslouchat. A uvidíme, jak si poradí s dnešním blátičkem, ale jedna věc je jasná. Silniční pneumatiky kralujou třeba v písku, kde hluboký dezén způsobuje spíš to, že se zahrabáváte dolů, zatímco ty pneumatiky s ne tak hlubokým dezénem jedou po povrchu. Jako další věc ve verzi Sahara jsou tyhle plastové nášlapy. Ty jsou skvělý třeba pro paničky, které nejsou úplně až tak vysoký, ale si tam hezky krásně distingovaně vešly nahoru. A což ale jako pro terén není zase tak jako super jako ve verzi Rubicon. Přesně tak, Rubicon tyhle ty nášlapy nemá, místo nich má vlastně jenom takový rock slidery, které jsou pod prahem a chrání ho, když přejíždíte nějaký kameny, jak název napovídá. A díky tomu má Rubicon lepší přechodový úhel. Každopádně Sahara není nižší. Sahara má jenom trošku limitovanou světlost těmahle plastovýma věcmi. Chlapi, když si kupujete Wranglera, nekupujete si jenom auto, kupujete si i buginu a hračku. Všechny ty panely, to znamená tahle část a tahle část střechy, včetně zadních okýnek a dveře jdou sundat a čelní sklo jde vyklopit dopředu, anebo taky sundat. A zůstane vám něco jako zbytek auta a trubkový rám okolo. Není to skvělé? Jo. Skvělé! Zdenda si chtěl udělat ultimátní novinářský test, víš Zdendo? Přesně tak, otestujeme zavazadlový prostor. Nech se páči. Věřte nebo ne, tento stativ se jen tak vejde do kufru mého offroadu. A hele. Ha! To je místa. A když sklopím sedačky, tak je z toho jeskyně. No, jsem dal tomu pravýmu otestovat. A proč? Vždyť je to pecka, proti Jimnymu je to obří. Že proti Jimnymu je Fabie obří. Jdeme dál. Co je ale opravdu důležitý u tohohle kufru, tak je to, že když se sklopí ty sedačky, tak vznikne takřka vodorovná plocha. Ideální na spaní. Pro offroadáka věc k nezaplacení. No, plnohodnotná rezerva na pátých dveřích naznačuje, že to s tímhle jeepem jako myslej trochu vážně v tom terénu. Odkaz na starý dobrý klasický offroady, viď? Jako jsou ty naše. Tak. Co ale máme přesně v té rezervě, to je super věc, kamerka. Nejenom do města na parkování, ale hlavně i do toho offroadu. Hlavně je potřeba proto, protože když se podíváš o fous níž, tak ta SPZ není úplně dobře vyřešená. Přicouváních nějaký hranice ke kamenu nebo něco takového. Kamera se hodí. Každopádně ztrácení SPZ k offroadingu prostě patří. A tohle je co? Modelingový konkurs na reklamu na Marlboro? Tak jsem se trochu nechal uníst starými dobrými časy, no hele, kovboj se ve mně probouzí. Občas si lidi ptají, na co je dobrý tohleto. No tak, to je lavička. To ví každý. Když vezmete flexu, uděláte do toho nahoře díru, jeví se od toho i naviják. To se to líbí. Je to pecka. A my si z toho dělají prostě stavebnici. Dokonalý Lego pro dospělý. Když jsme u toho čumáku. Tohle
Já vím, je to design, odkaz na tu první, blá, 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 ale prakticky to znamená, že když chci otevřít kapotu, kurva, složitěc už to nešlo? Zdendo, ty jsi jak malej Jarda normálně, opravdu, hele. Chceš klasiku? Máš klasiku. Předtím tady říkáš, podívejte, pravověrný offroad, to k tomu patří. To je jako kdyby si chtěl, hele, kabrio. Budeš tady remcat, že půl hodiny sundáváš všechny dekly? Nebudeš. Jsi rád, že to tam máš? A to není co říct. No a co? Drsnej novinářský test, Míro. Myslíš, kolik je místa za sebou? Sednout si sám za sebe, přesně tak? Na to si troufáš. Já myslím, že na to nemáme dost zkušeností. Máš rek, jdeme radši do triálu. Jdeme jezdit triál. Co je skvělý, pro ty hračičky, tak jsou tady tyhle ty budíky, offroadový režim, náklony, předek, zadek, systém pohonu všech kol a teplota všeho možného. To je pro ty naše hračičky. Tak když Míra mluví o těch hračičkách, tak mně se moc líbí tyhle ty 4 tlačítka. Když si pořídíte jakýkoliv přídavný zařízení, nejčastěji to bude asi nějaká lampa, dopředu, dozadu, na strany, potřebujete do palubky někam dát ty tlačítko, kterým to budete vypínat, případně někde schovat relátko a pojistku. V Jeepu je to připravený, máte tady 4 výstupy, na které můžete připojit, co budete chtít, a tlačítka na to jsou tady krásně designově zakomponovaný dopředu. Pecka. Tak co, jdeme na to? Jdem to probnout. Tak se zařadíme, viď? Hned to pojde líp. Ale ten odpik ne, na ten neutrál to je takový líný, nevím proč. Dáme si nějaký triáleček. Člověče, klimatizaci bych si trošičku ubral. Tady. Jo. To je rádio. Silniční pneumatiky, to auto za celý den ježdím tady v Milovicích mě prostě absolutně nepřivedlo do žádné situace, kde bych řekl, tyhle, to je průser jako. Ano, ten motor má prostě sílu a co nejde vyřešit plynem, se vyřeší víc plynem, no. Co myslíš? Tady teďka, dáme si to. Hele. Jak krásně teďka je vidět, jak zasáhne prostě ESPčko a všechno, co se prostě v terénu musí takhle vypínat. Takže si to dáme hezky pěkně dolů. A kamera. Kamerka je dobrá. Super. Říkám. Tak.
Dáme si tam neutrál. Šoupneme tam low režim. Jak je to pěkně mechanický. To je bomba. To jsi prostě nečekal u auta tyhle z novýho, že prostě něco tady bude tak krásně ještě. Stará škola. Se za to musí vzít prostě. Hele. A jsme tam. Kráso, na pohodu. Na pohodu. Tady je ta verze Sahara. Někdo ti řekne, to je auto do města. Ty vole, podívej. Ty vole, není, prostě není. Tohle je offroad, na který se vrhli a řekli OK, vezmeme ten terénní offroad a zkusíme z něj udělat něco malinko snesitelnějšího ve městě a taky malinko hezčího, udělali lakovaný ty blatníky a přidali tady pár vychytáčiček a dali sem 18-palcový rávky a silniční pneumatiky, aby ti to nevyhučilo díru do hlavy. Tak. Jako... Ale ten základ je furt ten dobrý Wrangler. No, je to o tom, že prostě ono, vemeš přítelkyni, tyjo, nebo manželku, vemeš do divadla, že jo, přijedeš s tím, každý kouká, jaké je to kus auta, že jo. No, odvezeš děti do školky a jdeš si zařádit do Milovic třeba, viď? A pojedeš tady kde jakýho Suzuki Jimny, jo. Tak to pozor, ale jo, asi jo. Ale, jo. Asi jo. Křížení, nekřížení, koleje, nekoleje, tyjo. Čekal jsem, že prostě tady někde škrtneme, nebo něco. Ještě ani jednou. Ještě ani jednou jsme si neškrtli. Podívej. A jedeme ty úplně na férovku, krpály. Mazec. Tady to je trošičku na ten přejezdový úhel. Tady nás bude limitovat ta verze Unlimited. Ale hele. Poslouchám. Nic. Neškrtlo to. Ty krásný. Fakt to neškrtlo. Prostě divo. No a teďka to je na přední, na nájezdový úhel, ale hele, nikoho zase. To nezajímá. Dobrý. Tady už bych opravdu na tom výjezdu čekal, že si škrtnem. Jo, že prostě myslíš, opravdu... Myslíš, že to přejezdu? Že to, ano. Ano, tam jo? Jsem si taky říkal. Ten úhel už tam byl takový zrádnější, ale... Ne. No a teďka teda ta otázka. Verze Sahara je o 38 000 levnější než verze Rubicon. A otázka zní, co dostanu za těch 38 000 navíc a má to cenu? Navíc dostanu uzávěrky předních, zadních diferenciálů, mechanické uzávěrky. Odpojovatelný stabíky. Přesně tak. A dostanu jiný nápravy, které jsou takový víc tuhý, mají dokonce kratší ten stálej poměr v nápravách. Což znamená ve výsledku, že má teoreticky víc síly, ale nevím, jestli tady máš pocit, že je to potřeba přidat sílu. Vůbec. A vlastně Rubicon má nižší maximální rychlost. Sahara a Sport jezdí až 180, Rubicon 160 a končí. Tak nezapomínej, že vlastně u Rubicona to se ještě nezmínilo, máš ty terénní pneumatiky, že? Tak, jsou tam MT-čkové pneumatiky taky. Druhá věc jsou ty nenášlapy. Ano, Rubicon, o tom jsme mluvili, má ty rock slidery a má lepší přejezdový úhly. A poslední věc, která je u Rubiconu za těch 38 000 jinak, je redukovaný převod. Tady je, mám pocit, 2,7, 2,71, něco takového. A tam je 4:1. Tam je 4:1, přesně tak. Takže když dáte ten low range, tak je to extrémně pomalý. Extrémně. No tak já nevím, čím ho ještě nachytat. Podle mě. Jako jo, mohli bychom zkusit vyjet kolmou zeď, ale to nedá ani ten Rubicon. Napadá mě ještě jedna věc. Tady jsme jezdili tak jako pomaličku, spíš takový těžký terén, ale co to zkusit prohnat tamhle po těch rovnějších, rozbitějších cestách, ale rovnějších, kde na to můžeme trošku šlápnout. Chceš řídit? Haha, jdem na to. Jdem na to. Ale máš toho plný ruce, koukám. No, koukám. Co říkáš na ty obyčejné šlupičky? Tady je strašný bláto, ale fakt strašný. A jak to funguje? Nemám s tím problém. Všiml jsem si jedné věci. Kecáme tady do toho protiproklus. Dá se vypnout. Zkusíme to vypnout. Uvidíme, co to udělá. Tak jo, ale protiproklus vyplej. Já jsem si to myslel. To chce prostě vyčistit vzorek. To je celý, co to potřebuje. Prostě drifty. Prostě to roztočit. No. Tak, zkusíme to tady otočit. A jdem zpátky. Tohle by šlo. Ale ty jsi hrál jako mladý nějaký Need for Speedy, viď? Seš na offroadu, ty jo, nevláz. Ne, Need for Speedy. Já jsem jezdil pán. Richard Barnes Rally. Já jsem postarší pán, ale. A teď dám to trošku hopsne. A dobrý.
No, dobře, tak teď si myslím, že pokud tyjo, tovární VRC Škodovka tyjo, přijde o nějaký drivery, tak tě můžou najmout. Kurně, ale to auto je tak pohodlný. Hej, ticho, hele, já si připadám. Ale ty vole, co to ticho? Ani ty rány, nic, nic. To je prostě neuvěřitelné. Na to, jak jsem byl proti té nové technice. Ty kráso. Říkal jsem si, starý zlatý káry, tyjo, je to prostě... Ne, vůbec, tady si plujem. Pohodička, koukej, hele, kaluš, šup. Co jako, jaká byla? Kurva, to je výkonu. 400 Nm prostě je znát. Hele, a teďka ty koleje po nějakém tanku a naprosto pohoda. A to tank tady jel před chvílí. A popadne? To jel před chvílí tam. Prostě paráda. Hele, na to, jak já jsem hračička, offroadový režimy, krásně na budíku, teploty, voleje, všeho, náklony. Nintendo ty jako svině, kámo. Bomba! Zároveň prostě cítíš se tady opravdu jak ve starém autě, v uvozovkách. Úzká palubní deska. Prostě dokonalost. Já s Dendo ještě jsme se nebavili o tom, kdo bude platit ten benzín. Počkej. Cože? No jsem rád, že tě to mile překvapilo. Jsem z toho hajzlu. Tak Zdendo, co ty na to? Jakože závěr, jo? No. Asi to za ty prachy stojí, no. Ale každou korunu investovanou do tohohle auta, Rozhodně. vůbec bych ji nelitoval. Může vypadat drahej, ale ve finále vlastně drahej není, no. Rozhodně ne. Hele, tak co? Jako Zdenda po Rechu. Zdendo. Já mu tu samolepku dám. Tak mu ji teda dej. Za mě 3 hvězdičky. 13 z 5. Byla to sranda. Byla to sranda a jako vždycky, tyjo, mohl to taky nalepit rovně, viď? Jako vždycky máš nějaký keci. Jako vždycky. Jako vždycky. A velký poděkování patří Autocentru Dojáček, který nám půjčilo tohohle Wranglera do testu. Díky moc, kluci, jste nejlepší. Tak čistí. Jedu. Kurva. Musíte nám věřit, ten nápis tady je.